Vítáme vás u dalšího dílu podcastu Insider, ten, který moderuji já, Michal Půr, a můj kolega Tomáš Jirsa. Dobrý den. Tentokrát jsme si pozvali někoho zase z jiného tábora, než jsme my, protože budujeme mosty, jak říkáme s Tomášem. Kdo to je? Pozvali jsme si, a teď já trošku přemýšlím, jak vás představit, ale snad se nerozdělí, řeknu, zámeckého pána Matěje Stropnického. Jo, tak to je přesně charakteristika dobrý den, které jsem se jako, ano, no, tak jo. Dobře, ještě než začneme, pak se dostaneme k tomu, jak by možná bylo to správné představení. Poprosíme jenom naše posluchače, poděkujeme za úžasnou zpětnou vazbu na minulý díl s Ondřejem Kolářem, na náš e-mail info@insiderpodcast.cz. Prosíme vás o další nápady na další hosty a zpětnou vazbu i na tento díl s Matějem Stropnickým. Takže vítejte. Dobrý den. Jak bych vás správně měl představit? Já jsem novinář a politik. Novinář a politik. I když teď nemám žádnou veřejnou funkci, tak se vlastně přesto svým způsobem cítím být politikem i dál, protože o těch věcech přemýšlím a novinářem jsem i podle vystudování, takže píšu do novin teď asi víc než kdykoliv předtím, čili vlastně takhle. Mm-hmm. Podle místa bydliště bych se úplně necharakterizoval. To byla taková. Navíc taková. To zámek opravdu spíš bude, tak jak jsou naše internetové stránky, zámek bude, tak jako zatím je to vybydlená budova. Jo. Já jsem koukal na nějaké fotky, viděl jsem, že tam chystáte teďka ambiciozně druhý ročník vlastně. Skoro už by se dalo říct divadelního festivalu nebo přehlídky? Skoro jo, protože každý víkend vlastně bude jedno divadelní představení. Já teď třeba každý odpoledne zkouším se svým partnerem hru, kterou budeme premiérovat 3.7. Kalifornská mlha se jmenuje, takže jo, do toho... A už je vyprodáno, nebo ještě máme zvát diváky, ať... Vůbec to nestihám sledovat, ale hrajeme to za to léto třikrát, tuhle hru konkrétně, takže myslím, že všechny tři určitě vyprodaný nejsou. Na tom našem webu my se to... vyrazíme a na adresa je teda zámekbude.cz. Tam se dají koupit i ty lístky. Super. Tak jo, naše obvyklá praxe je, že hosta konfrontujeme se třemi rychlými událostmi, jenom tak na rozehřátí na začátek. První jsme si dali, rozběhla se akce připomínka smutného osudu Milady Horákové a když si různé veřejné instituce dávají plakáty Milady Horákové s tím, že, co tam je přesně napsáno? Zavražděna komunisty. A Filozofická fakulta vyvolala takový lehký spor nebo kontroverzi, lehkou kontroverzi tím, že odmítla si to na tu budovu dát. Teď jako terčem trošku kritiky. S poukazem na to, že v podstatě, jak jsem to pochopil, pro ně je důležitější to autonomní myšlení a nechtějí se jako zúčastňovat podobných prostě akcí. Nebylo to, že by schvalovali vraždu Milady Horákový, samozřejmě to vyvolávalo takový debaty, ale s poukazem prostě na to, že jsou samostatní a rozhodují si o tom jinak a chtějí si o tom rozhodovat. A tak když klimatický stávky se třeba účastnila Filozofická fakulta. Intenzivně, to byla vlastně okupační stávka Filozofické fakulty. Jasně. Ale tomuhle rozhodnutí třeba asi úplně nerozumím. Přijde mi, že naopak Filozofická fakulta je ta, na kterých se obecně i ve světě většinou to byly ty ohniska těch různých protestních, iniciačních okamžiků, akcí a tak dále. Ale neznám ten úplně přesně konkrétní kontext. Já nevím, to má teď nějaký úplně konkrétní důvod toho, proč zrovna teď se to připomíná plagátovacími akcemi? 70 let. Jo, 70. výročí, teď asi nepamatuju přesně ten datum. 27. 80 let a je to jakási, je to prostě taková jako veřejná iniciativa, kdy k tomu jsou i na sociálních sítích různý grafiky, jako s Mladou Horákou, myslím si teda, pochopil jsem správně, iniciativa dekomunizace se to jmenuje. Že to součástí bylo i to, jak promítali ve sněmovně tu Mladou Horákou těm komunistům na ten jejich tiskový meeting. Jo.
nevím, připomenutí prostě historických událostí vždycky podle mě asi správně, zvlášť pokud se ale do toho nesnaží někdo promítat nějaký svůj konkrétní aktuální politický cíl, a to tak jako dost často bývá, to je celá ta pomínková teď jako debata nad vším tady za poslední rok, to je Koněv, to je Osvobození, to je prostě Mariánský sloup, to jsou všechny tyhle věci. Jsou to kulturní války, kterým já se snažím čím dál tím méně věnovat, protože jsou zástupní, vyvolávají lidi, kteří nechtějí, aby jsme se bavili o podstatných věcech, takže čím dřív tohle téma opustíme, tím líp. Okay. Tak druhá, to asi podobná taky spadne, věc. Podobná věc, to asi taky spadne do té kulturní války. Čas, ta jako jakási autonomní zóna, pokus o anarchismus / komunismus ve Spojených státech. Nevím, jestli jste to měl šanci sledovat. Vůbec nevíte. Ne, ne, ne. Tak to mě úplně minulo. Vše je to skvělý. Vše je tu vznikla prostě... Autonomní zóna, kde není policie. Tak už vím, akorát jsem nevěděl, že se jmenuje takhle. Dobře, se čas. A teď se rozhodli, že tu autonomní zónu rozpustí, protože se tam zastřelili 3 lidi včera. No, předevčírem. Takže prostě autonomní zóna bez policie. Jak to jako vnímáte vlastně celou tuto debatu? Je to, asi to souvisí prostě s tím, jako šířejíc i s těma protestama, který teď v Americe odevírají různé debaty na to, do jaký míry stát, do jaký míry ta společnost celkově je vlastně utlačivá k jeho jednotlivým členům a k jeho jednotlivým skupinám, řekněme. Ale To, jak tohle to konkrétně, to asi nevím, jestli umím komentovat vlastně. Já jsem to zase tolik nestaroval. Víte, tady se vlastně, já jsem vždycky trošku, řekněme, rezervovaný, řekněme, s nějakýma sympatiem, ale spíš rezervovaný vůči těm víceméně anarchistickým projektům typu Klinika nebo ty další autonomní centra, které vznikaly předtím, že jo, tak to, Klinika nebyla zdaleka první, rozhodně byla nejpropracovanější co do toho plánu, jak tu věc uskutečnit, ale pro mě jsou to jako zajímavé, ale ostrůvky nějakého myšlení spojeného s nějakým činem pro někoho, navíc ještě vnímaným negativně, pro někoho vnímaným pozitivně, to nevím, ale pro mě je to dost málo významný, se přiznám. Je to jako zase vlastně okrajová věc, která spíš budí kontroverzi, než aby jako řešila to, o čem mluví, že se má řešit. Dobře, poslední věc. Vladimír Putin. Rusko čeká referendum nebo hlasování o tom, jestli o změnách ústavy, kdy Vladimír Putin vlastně bude moci kandidovat znovu na prezidenta a bude jí moci být až do roku 2036. Samozřejmě zase spousta kontroverzí, ten návrh má asi podporu většiny Rusů, ale je to zajímavé hlasování o tom, jestli ta jeho popularita, o ní se mluví, že je nejnižší prostě v historii, co je ve vedení země, je skutečně tak velká nebo není. No tak to se asi ukáže v tom hlasování. To jo, ale jak by se... dneska to bude trošku složitější, stojí proti nám zkušený řečník, ale jak se vlastně díváte na tu jeho osobu? To je, ježiš, to bychom tomu mohli věnovat celý pořad a zase znovu. Tak tohle jsou tři krátký jenom štěky. Nejsem úplně takovej velký odborník jako zase na prostě ruské reálie a hlavně kontext těch reálií současných těch posledních 30 let, protože já jsem hluboce přesvědčený o tom, že žádnou takovouhle postavu, jako je třeba Putin, a to není jediná, tak teď je tahle je nejviditelnější asi pro tu střední Evropu obzvlášť, je to prostě důležitá země, která se tu občas taky objevuje, že jo? Tak potřeba být samozřejmě ostražitej vůči tomu, to já jako sdílím, ale na druhou stranu toho Putina, toho jsme si vytvořili trošku sami. Jako 90. léta v Rusku, to je prostě to, co si tady připomínáme jako Klondike počátku 90. let, zhasnuto tma, bez zákonů, prostě všechno rozdělení, vznik miliardářů a tak dále, no tak tohle v Rusku na entou entý. A to zejména za účasti prostě západních poradců, západních ideologů volného trhu, západních korporací, který si na tom jako těžce namastili kapsy, jo. Čili a tomu všemu předsedal věčně ožralý Jelcin, který ho si západ hýčkal jako prostě někoho, kdo je vlastně loutka. Na tom se podílel taky ten Boris Němcov, jo, který mu tady prostě pražská kavárna vytváří jako náměstí a dělá z něj nějakýho hrdinu. Takhle já to teda musím říct, moc nevnímám. Čili ten Putin přichází do nějaký situace, je produktem nějaký naprostý deziluze
té země z toho vývoje k té svobodě, na kterou se čekalo, na kterou se nepochybně i jako drtivá většina Rusů těšila na konci éry Sovětského svazu s těma prostě gerontama a pak v tom závěru teda s nějakou perestrojkou. A to, k čemu se to potom vyvinulo, to už je jako další kapitola. Ale ten zrod toho Putina, ten má podle mě kořeny hluboko tady. Na to je dobrý prostě nezapomínat při dalších naplánovaných vývozech demokracie třeba. Hmm. Jo, jasně. Dobře, pojďme teda do strukturovanější, hlubší diskuze, kterou asi nemůžeme začít ničím jiným. Že samozřejmě my dva asi jsme pozorovali vaši politickou kariéru vlastně z opačního břehu, zprava. Já aspoň osobně jsem vás vnímal vždycky jako, nevím, jak to přesně říct, jo, takovýho jako korunního prince, takovou, nechci říct zlatou máneš, ale jako korunního prince, prostě progresivní, hipsterské, liberální levice, nevím, jak to přesně pojmenovat. A asi o to víc jsme vlastně šokovaně četli rozhovor s Vráťou Dostálem na Infu, měsíc starý, možná dva, kde je z toho našeho pohledu, z toho prava, pozorovatelný zásadní myšlenkový posun, asi i, bych řekl, nějaký jako životní vývoj a jiný pohled na věci. Vyvrcholilo to asi, předpokládám, teďka i končením členství ve straně zelených, což asi nějaká další ten. Vidíme to správně? No, já myslím, že tam jako určitě nějaký posun je. To se nedá ani zastírat, ani to nechci, protože jsem konec konců k tomu publikoval i několik jako textů, nad kterýma jsem měl tak říkajíc plnou kontrolu, protože jsem je sám napsal. A členství v zelených jsem po 17 letech ukončil s koncem letošního května. To rozhodnutí ve mně zrálo nějakou docela dlouhou dobu. Určitě souviselo s tím mým pokusem v závěru tu stranu vlastně vést a vést jí do voleb, pokusem neúspěšným, kdy jsme v těch volbách v roce 2007 vlastně neuspěli těžce, ale zárodek toho neúspěchu byl vlastně jako danej dávno dřív, možná už v okamžiku toho mýho zvolení. Já se vlastně nechci úplně moc pouštět do jako detailních debat o příčinách různých problémů v zelených, protože jako mimo jiné i proto jsem tu stranu opustil, abych už je nemusel řešit. Ale určitě jsem jako pochopil za ty roky tam, nebo ze svého pohledu pochopil, že to zelené prostředí má nějaký strop, má nějaký limit a vlastně ten limit spočívá hodně v tom, že je vlastně to prostředí ochotný prosazovat ty zelené věci nebo ty věci, které jako pomáhají životnímu prostředí z pohledu těch zelených. To se dost často ještě navíc jako dost podstatně liší od toho, co si představují lidi venku, že by měli zelený dělat, nebo co by se mělo dělat pro ochranu životního prostředí. To často liší, tak vlastně tam byl jako nárůst těch identitárních otázek, který se týkal jednotlivých menšin v těch menšinách. Všimněme si, jak třeba ta zkratka GLBT, ta nemá vůbec konec, ta prostě pokračuje pořád dál, za chvilku už z toho bude slovo. Já se tomu jako vlastně nechci vysmívat, ale nemyslím si, že to je program pro politický uskupení, ani pro takový, který má jako hlavní cíl ochranu životního prostředí, což jsem myslel, že zelený mají, ať už se třeba lišíme v tom, kde vidíme hlavní příčiny toho znečišťování, i ty řešení, ale anebo i pro levicový subjekty, jejich zájmem má přece být hájit většinu lidí, protože většina lidí je na tom dneska v situaci, kdy jako neporovnatelně větší bohatství je koncentrovaný v neporovnatelně menším množství rukou celosvětově, než kdykoliv v dějinách, dokonce víc než za feudalismu. Čili jako tohle to jsou přece důležitý problémy. Ty ostatní problémy jsou jako tady taky nepochybně, ale marginálie. Jsou to prostě naprostý marginálie ve srovnání s tím, co by skutečně politická strana měla vážně řešit. A s tím se taky pojí neschopnost jako uspět. Ale je tam prostě ten základ, kde ta nemožnost překročit ten vlastní stín, překročit vlastně na nějakou dobu upozadit třeba, nebo úplně upozadit tenhle ten typ agendy, to jsem tam poznal, že to prostředí to nedokáže prostě. Tak to byl asi jako jeden z podstatných, myslím si, důvodů. Druhý byl ten, a nevím, jestli to s tím souvisí hodně, je to, možná je to trochu subjektivní. Jak jsem se přestěhoval na ten venkov,
tak se by přece jenom otevřeli jiný trochu... jiný, obzory. No obzory, to je možná až nadnesený, jo. Spíš interakce? Jiný interakce, jo. Jiná debata s lidma, s jinýma lidma, s tím lidma, který chodí do jiných typů prací, který sledují jiný média, který se zabývají jinýma věcma, který politiku vlastně moc neřešej, kterým stát spíš jako popravdě řečeno překáží, nic moc od něho neočekávají ani. Nebo by třeba chtěli, aby jezdil častěji z autobus, aby nemuseli dávat peníze na benzín za auto a tak dále, tak to byla třeba první taková drobnost, kterou já jsem na té vesnici začal zkoušet dělat. Ještě to furt není, teda už to trvá rok, to trvá prostě strašně dlouho tady středočeskému dopravci, než tu iniciativu přijme. Zkusil jsem prostě vlastně začít vyjednávat o nějakým přímějším, častějším spoji autobusovým, který by ty lidi odvez na rychlík třeba, tak aby nemuseli jezdit všude autem. Protože bez toho auta, to třeba byla taky zkušenost pro mě, teď říkám něco, co je pro všechny lidi jako na světě známý dávno, ale pro nás, který jsme, já jsem fakt jezdil úplně všude MHD po republice, i na kampani. I, a dneska jsem jste přijel jak? A dneska jsem sem přijel teda taky vlakem. Tak to, máme to za barákem na to jsem se nepolepšil. Jo. Ne, auto jsem nechal ale v Sedlčanech na nádraží, jo, kam jsem se nemohl dostat tím autobusem. Takže pak jsem ale vlakem. No zkrátka, ta zkušenost na té vesnici není vlastně ani tolik v tom, že bych tam dělal, já tam stejně hodně času věnu psaní, čtení, pak taky samozřejmě i tý manuální práci, kterou tam, jako když ji nebudu dělat, tak ji prostě neudělá nikdo, takže vlastně něco dělat musíme, ale zároveň nejsem řemeslník, nestal jsem se v tu jako zedníkem, jo. Ani se to popravdě řečeno neučím, protože jsou prostě lidi, kteří to udělají líp, jo. Jasně. Já zase se potřebuji taky mezi tím něčím živit, než se naučím prostě nahodit jako zeď, tak chcípnu hlady, jo. Čili musím psát do novin, to mě zabírá nějaký množství času, ale ten kontakt s těma lidma, se kterými já jsem v Praze v kontaktu objektivně nebyl, přestože jsme o nich samozřejmě mluvili hodně, tak ten je pro mě určitě jako dobrý, zajímavý a jsou to hlavně fajn a normální lidi, se kterými mám tam jako už celou řadu kamarádů, prostě se normálně bavíme a chodíme na pivo a tak. No, hrajeme karty třeba. A na druhé straně ještě, ale se k tomu asi přidalo to, že jsem zároveň opustil to pražské prostředí. Hmm. To bylo možná ještě o něco důležitější, než to, kam jsem přišel. Protože ta bublina toho neustálého diskutování o těch stejných věcech tady, kde se ty lidi utvrzují, to ale zná jasně, jako každý ze svého prostředí. To je na té vesnici taky. Jo. Akorát je to zase jiný prostředí, jak je dobrý to prostě vlastně trošku střídat. A mě tohle to pomohlo se vlastně některých věcí, se kterými jsem podvědomě vlastně měl problém zřejmě, myslím si už trochu předtím, minimálně v těch vyhrocených polohách, tak jsem se prostě od toho najednou jako začal osvobozovat a říkám prostě víc to, co mě dává smysl. Než to taky, když jste předsedou strany, jsem to udělal jenom dva roky, jo, ale tak vám při těch všech vlastně projevech, a to je na tom jako hrozný, jo, zvlášť, když ta strana je složená ze strašného množství dílčích zájmů, proto já si taky nemyslím, že ta identitární politika jako celek může fungovat, je to totální slepenec. Hmm. Věcí, kde vy musíte v tom projevu říct tuhle větu, aby tato skupina byla jako uspokojená, zároveň tu větu pro tu druhou skupinu musíte říct tak, aby se tato druhá nenaštvala. A to bylo tak stresující vlastně strašně, že se pak vůbec nedalo říct nic jako jednoduchého, srozumitelného, podstatného, co by sdílelo větší množství lidí, než ta malenkatá parta lidí u Facebooku, která sledovala ten projev. Naprostý peklo. Tohle toho jsem se jako s velkou chutí zbavil a nevím, jestli je to problém všech partají, možná prostě je to problém každého člověka, který stojí ve vedení a musí vlastně uspokojit větší množství zájmů v tom, co říká. Ale chci teď větší svobodu v tom, co si jako můžu říkat. Říkám to teď prostě za sebe a to je v tom docela uleva. A to mě jako zaujalo nejvíc, že vlastně od toho rozhovoru s tím Vráťou, který vím, že se jako poměrně dlouho připravoval, já jsem se už jsem furt chodil za Vráťou, říkám, Vráťo, tak kdy? No jo. Říkám, počkej ještě. A tak od toho rozhovoru, jako ten veřejný prostor je vás docela plný, nebo aspoň já to sleduju, že i ty články, plný z našeho pohledu, jo. Jasně. Mě zajímá na tom, jako vlastně může politik, jako vy říkáte, že jste novinář a politik, jako fungovat mimo tu stranickou strukturu?
To já nevím, ale já jsem zatím nestraník 14 dnů, tak mi ještě dejte chvilku na to, jako abych to proskoumal. Já jsem strávil půlku života v té straně. Ale spíš jako ve smyslu, jestli ty plány máte, že stejně se někde jako snažíte uchytit, čemu se pak dostaneme k té vaší eseji tady, kterou chceme probrat. Jestli vlastně je vůbec nějaký hráč na politické scéně, který vám je sympatický? Je, no tak jednak na té... Na té levici a teď já se vlastně, to slovo je hodně poškozený, je hodně prostě zprofanovaný, spousta lidí si pod levicí představí právě jenom tyhle ty identitární boje týkající se těch menšin, případně hlídání toho, jak kdo mluví a vlastně taková kontrola permanentní, čili vlastně i to slovo samo o sobě je dost problematický, ale já se jako rozhodně hlásím k tomu, že mě zajímají a chci pomoct tomu, aby se obnovila politická síla v tom prostoru, který tu existuje, který bude ale hájit lidi práce. Když to tak řeknu úplně jednoduše. Běžní lidi, kteří prostě žijou od výplaty k výplatě, takových lidí je prostě velká spousta. Já to teď vidím tam na té vesnici víc, než jsem to viděl v Praze. Věděli jsme, že existují jejich spousta. Na té vesnici to vidím, ty lidi vstávají ráno, jako největší formou u nás na návsi je v 6 ráno, protože to jede ten autobus, kterým všichni odjíždějí do práce, ty, kteří jedou autobusem. A ty lidi přijedou ale odpoledne a často jdou ještě do druhé práce. A tohle to je jasně, jako to jsou věci, o kterých mě přijde, jako kdyby se tady úplně přestalo mluvit. A to někdo musí začít říkat. Tak já zatím jenom hledám vlastně způsob, kterým by se to dalo dostat do toho, a teď si někdo řekne, a proč za něm, proč jako o nich mluví někdo, kdo nemá tyhle ty problémy, proč vlastně někdo, jako, kdo si tam ještě žije na zámku, šmarja, že jo, tak co to jako je? No jo, ale tyhle lidi nemají čas. Tyhle lidi nemají čas se vůbec, jako dost často si ani uvědomit ten stav, ve kterým to trvá hrozně dlouho, třeba na té vesnici v té hospodě, až po, nevím, půl, tři čtvrtě roce jsem se občas s někým, protože mě to zajímá, tak jsem se bavil o tom, a co ty vlastně děláš za práci a jak je to placený, nebo jako k takovým věcem jsme se tam dostali, abych si udělal trošku představu, jestli to je tak, jak si myslím, a ukazuje se postupně, že to prostě při mnoha případech tak je, to je všechno úplně mimo zákoník práce. Tady je nějaký zákoník někde ve vzduchu, tady je nějaký inspektorát práce, já nevím, ale jako ta realita je už úplně dávno někde jinde a tohle to přece sakra musí někdo řešit, to se týká, z toho jsou pak jako strašný spousty nespokojených lidí, který vlastně, jejíž hněv se přelévá a tu se naleje do Babišova prostě tady konglomerátu a tu se naleje do nějakého SPD a tu se obrátí proti migrantům a tu se obrátí proti něčemu dalšímu, protože to prostě nikdo neřeší. Tak mně přijde, že jako já teď vnímám svůj, nevím, jestli úkol, to zní tak příliš nadneseně. Prostě to, co mě zajímá, to, čemu se věnuju, když na to mám jakoby čas a i v té publicistice, obnově politického pole, který podle mě tady jako má velký potenciál a vlastně je potřeba ho najít ve spolupráci s těma lidma a začít se zabývat, jako neposlouchat tolik to, že se v tom prostředí lidi vyjadřujou ostře, že to spousta lidí vnímá jako xenofobní, že to spousta lidí vnímá jako nějaký nahnědlý. Ne, ty lidi se vyjadřují tak, jak umějí, tečka. To je prostě jako, pojďme poslouchat to, jestli náhodou pod tím nejsou podstatnější problémy, který je vlastně těžký pomenovat. A já prostě se budu pokoušet tohleto nějak najít, no. Nevím, jestli to říkám dost rozumitelně. Mě to přivádí k jedný takový myšlence, kromě... Že by si chtěl vstoupit do strany Matěje Stropnické. Žádnou stranu nemám, jo? Ale může, co není, může být. Mě k tomu, co vy říkáte, mě napadá jako spousta otázek o postřehu. Jeden z nich, který mi sdělil, jeden takový zákulisní hráč, říká, hele, levice vlastně vyhrála, a teď časově 19. 20. století byla schopná jako zavést a dojít až k těm svým jako největším excesům, ale vlastně ho vyhrála a ta pravice byla zavřená v těch svých golfových klubech a tak dále. A dneska se ta vlastně trochu se ta situace obrací, kdy dneska ta pravice, nebo to, co bylo vnímané jako pravice, a můžeme to zosobnit třeba Trumpem a jeho vítězstvím nebo Brexitem, vlastně začíná reprezentovat ty modrý límečky, jak se říká. Jasný. A ta levice
není zavřená samozřejmě ne v golfových klubech, ale je zavřená v univerzitních knihovnách nebo safe spaces a přemýšlí o 125 tématech, kdy ty svoje potenciální voliče přesně rozděluje do 30 skupin podle toho, podle jejich sexuální orientace, jako rasy, úplně všeho. A teď jako je to jejich jako intelektuální zábava. A mezi tím ta jakási modernizovaná pravice, jestli se to dá vlastně v tomhletom kontextu ještě nazývat pravicí, jim vzala část toho jejich elektorátu. No jo, no. Ono to má prostě spoustu teoretických důvodů, ke kterým se levice svými, prostě svým, trochu o tom píšu v tom textu do toho práva, prostě různé poučení, zkoušely se různé věci, tak zkoušela se revoluce, průser, zkoušely se reformy, průser, zkoušely se prostě, teda pardon, zkoušely se... jako na vesnici. Pak se vlastně zkoušela nějaká spolupráce, teda to byl Blair, že jo, to byl Schroeder, tyhle, jako byla tady nějaká spolupráce s tím kapitálem, když teda byl poražený ten Sovětský svaz a všechno tohle to padlo, tak žádná revoluce nebude, socialismus nebude, tak musíme spolupracovat a teď zkusíme dosáhnout jako maxima. Ale ukázalo se, že to vlastně všechno nakonec vede do toho, že se nedá změnit nic podstatného, aniž se jako změní skutečně něco podstatného na ty ekonomicko-majetkový a mocenský v důsledku nerovnosti, která jako stále narůstá. Přes všechno, co ta levice udělala za těch posledních teď třeba 30 nebo 50 let v oblasti těch jako identit a v oblasti těchto těch jako věcí, zdá se mi, že postupně na ten ekonomický program de facto rezignovala. Jo. Sociální demokracie tady třeba u nás je už druhý volební období ve vládě, kde si ani nedovolí navrhnout nějaký jako věci, které by třeba jako návrhy, které by zdanili jako bohatší nebo firmy, teď myslím, ale ne malý český firmy, úžasný, ale myslím samozřejmě nadnárodní firmy, třeba i ty sektorové daně, o kterých se taky mluvilo. Já neříkám, že to je dokonalý koncept, ale jako cítím, že tady vlastně je úplná rezignace na tuhle tu agendu, ten odliv těch peněz na ty dividendy, nic, jako je nikdo to, s tím nedělá. Je to jako rezignace, nebo je to... A nebo je kolaborace, ta rezignace... Vy tam ne, ale jestli je to jako výsledkem, jestli ta, to zaměření na to, co my všichni cítíme, že je tak trochu, já to přirovnávám třeba zase napravo k libertariánům, jo, nebo svobodným, což je taková prostě skupinka vzájemně pro Anglii, který vedou jako nekonečný bitvy o rovnou daň a nulovej stát a tak dále, ale vlastně jestli, vůbec nejsou schopní jako jít někam mimo ten okruh a někoho dalšího přesvědčit. Čili je tohle tím výsledkem toho, ta zaměření se na vlastně jako okrajový témata, který v té společnosti nerezonují, ale dá se tam strašně dobře exhibovat a jako ukazovat svůj jakousi jako intelektuální nadřazeno? Trochu asi je to tak, jak říkáte, každý má to svoje jedno malý téma, který vlastně tlačí dopředu a pak teda sleduje vlastně už jenom jeho úspěch a ten celek, jako kdyby vlastně se měl hájit sám, ale ten se to právě nedělá vlastně ve výsledku nikdo. A druhý faktor je ten, že ono, tak v té politice musíte občas něco prosadit, musíte občas jako v něčím uspět a ukázalo se v době toho, já to tam v tom textu vlastně do toho práva říkám, že je to takový jako spojenectví socialistů a liberálů. V tomhletom spojenectví prostě bylo možný, nebo je možný stále, bylo možný prosazovat právě tu agendu těch jako lidskoprávních identitářských otázek, protože na tom se s těma liberálama i s těma pravicovejma dalo vlastně na té levici shodnout. To znamená, nevím, manželství stejnopohlavních párů nebo aspoň registrovaný partnerství, tenhle ten typ jako věcí, nebo nevím, ombudsman, nebo prostě zmocněnec vlády pro lidský práva do dohlížení na tyhle ty věci rovného přístupu. Tak ano, tuhle agendu vlastně s liberálama prosazovat můžete, regulaci bank ne. A tak ta levice tím dlouhým spojenectvím s tímhletím vlastně došla k tomu, ano, my to musíme mít formálně v programu, ale víme, že to není s kým prosazovat. Tak to vlastně přestali rozpracovávat. Přestalo se o tom de facto i mluvit a tím vlastně pohltila tu agendu té levice, tahle ta identitářská prostě podle mě smrtící politika jako se vším všude. No. Je někde, jenom my se v té debatě hodně soustředíme na Česko, nebo když jsme... Můžeme dávat příklady zahraničí. Jenom, protože jsou strany, ve Francii typově, který vlastně prosazují to, co vy píšete. Jo?
ve Francii zejména. Jasně, nepodají na Francii, asi máte teď na mysli, jo, přesně, tak, jasný, no, jasně. A mě vlastně zajímá, jestli i to je nějaké, jakoby nějaká inspirace zahraniční pro vás existuje v současnosti, nebo ne? Určitě, no tak když se podíváme na ty levicové ikony posledních let, jestli je to Corbyn nebo Sanders nebo prostě Varoufakis, ten bývalý řecký premiér, který třeba reálně vyjednával s Evropskou unií s programem, o kterým já třeba si myslím, že vlastně jako levicový byl a hájil, měl jako obrovskou podporu svý veřejnosti doma a nebylo to založené na identitárních otázkách, ale na ekonomickém programu, totálně narazil. Úplně ho prostě ta Evropská unie vypráskala. Ukázalo se, že ta země nemůže prosadit svůj program proti jako celku, pokud bude opravdovou změnou. Jo. To podle mě byla věc, která u nás nebyla moc reflektovaná, protože se tady hodně nesouhlasilo s tou řeckou politikou a myslím si, že hodně Čechů vnímalo vlastně, že si Řecko za ty dluhy může samo a tak dále. Ale když teď odhlídneme od tohohle z toho, jestli kdo si za to jak může, tak se ale už v tomhle okamžiku úplně zásadně ukázalo, že když přijde samostatná země v rámci Evropské unie s nějakým návrhem jako svý konkrétní politiky, jak ven ze své vlastní krize. A není to v souladu s tím, co si myslí Evropská jako unie, tak si to musí asi takhle dá zaplatit sama. Ale vlastně, anebo to musí dělat podle toho programu, který ji prostě oni nadiktujou, ta trojka, že jo, komise, tak dále, banka. Tak. Čili tohle to byl přece jako, to je jako obrovský náraz do nějaký suverenity té země. A teď já si nemyslím, že to evropské společenství je úplně ve všem špatně. Ale takovýhle limity jsou pro mě jako velmi kritickými signály. No a u těch druhých dvou, no tak se jako zase to, taková ta vyhrocenost té debaty se určitě mezi tím, řekněme, liberálně levicovým prostředím a tím, o kterým mluvím já, to znamená tom prostředí skutečně těch lidí, jejichž hlavní zájem je jejich materiální zájem. Hmm. Jejich výše prostě platu, délka pracovní doby, jejich zdravotní pojištění, to jestli nemusí platit za školu a kolik je stojí doprava jako a bydlení. Jo. Ten balíček je takhle krátkej. A jako to, že třeba Jeremy Corbyn v čele Labouristů se snažil vlastně tyhle ty dvě věci propojit dohromady, ale byl tam prostě i tenhle ten, jakože pro celou řadu liberálně levicových médií, kterých teda v Británii není úplně milion, ale řekněme, že Guardian třeba, tak... Ten má ale vliv teda celosvětový, že to tady je. Ano, ale tak to vlastně bylo moc, to bylo moc levicový na to liberálně levicový prostředí. Bylo tam málo těch identitárních jako detailů. Takže ho prostě uvařili na nějakým vymyšleným, vykonstruovaným antisemitismu, který opravdu u něj jako nemá vůbec o co se opřít. A pak najednou se ocitnul úplně bez spojenců, protože ty liberálové tohleto byla pro ně vlastně překážka pro toho, jako vůbec podporovat. No. Takže myslím si, že takhle, abych nešel vlastně do detailů všech těch národů. A u toho Sandersa taky ten jeho program toho zdravotnictví pro všechny si to pořád tady podle mě, nevím, jestli si to uvědomujeme, tady mají všichni přístup ke zdravotnictví. Stejný, rovnej, máme prostě povinný pojištění. Ano, všichni na něj nadávají, protože jsou ty zdravotní odvody vysoký a snižují prostě výplatu, ale jako výsledek je ten, že když vám něco je, tak vám prostě nikdo vám tady neodepře pomoc. Jo. Zatímco v té Americe prostě je několik desítek milionů lidí, kteří prostě tohle to nemají vůbec. A ten jeho program, který tohle to měl vlastně udělat jako přístupný pro všechny, tak byl považovaný všema za radikální a utopický, tak jako od koho se má kdo co učit, jo? Trošku jsme se posunuli a mě ještě... No, pardon, ne, ta diskuze dobře plyne, ale mě ještě zajímá trošku se vrátit k tomu vašemu přesunu z té Prahy. Co bylo to první? Bylo to první chci zmizet tady z toho trošku prostředí, kde už jako na mě moc, chci si dát vlastně trošku pauzu a jít ven a trošku si i utřídit myšlenky a někam se třeba posunout. A nebo ten posun přišel až jako řekněme s tím nárazem tam na ty nový, jak byste říkal, interakce, na ty, jako co byl větší faktor? To je dobrá otázka. No, takhle, my jsme, jako já když jsem prohrál volby, tak první plán nebyl, že si koupím zámek, jo. Ku podivu. To by mohl být dobrý plán spíš po vyhraných volbách. No. Tak, ne, já jsem původně si říkal tak, teďko
vlastně první plán byl, že chci vysadit nějakou alej k výročí založení Československa. To bylo tehdy rok předtím. Říkal jsem si, tak bude alej, to je za rok, to stihnu připravit. A udělám něco, já jsem už chtěl konečně udělat něco, co bude vidět. A ukázal se z mnoha důvodů, že katastry a pozemky a majetky a tak dále vůbec to nebylo možné. A začal jsem ale najednou vlastně hledat v různých prostě mapách a katastrech a tak dále. Pak jsme se s partnerem na několika místech byli takhle podívat a najednou jsme začali prostě uvažovat o tom, že bychom se jako z té Prahy přestěhovali. A pak se začalo hledat a pak, až to trvalo třeba půl roku, pak teprve jsme třeba začali se koukat po nějakých památkově chráněných objektech a pak teprve přišlo tohleto, kde jsme se úplně zbláznili a pak jsme začali schánět prostě peníze a tak. Čili myslím si, že tohleto jako to celé nebylo úplně tak, že bych věděl, že jo, když prohraju volby, tak jdu dělat tohle. To nebyl takhle plán úplně. Jo. A no, když se ptáte ale na tu jako trochu proměnu toho myšlení, no tak ze mě prostě začal padat ten nános těch vlastně různých ústupků a snahy o soudržnost toho šíleného nesourodého celku. Takže k tomu pak jako ten venkov přispěl a taky vlastně to, že jsem nastoupil na sociologii, na fakultu, jako si, já jsem už předtím chtěl dělat vlastně doktorát, ale nedostal jsem se prostě tehdy k tomu, pak už jsem nastoupil do nějaký veřejný funkce a teď jsem se k tomu vlastně vrátil. Dostal jsem se na sociologii, na doktorát a tam vlastně moje téma je právě jako současnost české levice, takže jsem začal číst, což je hlavní náplň činnosti na doktorátu, když nepřednášíte přímo, tak prostě čtete o tom, co se teda děje v zahraničí nejdřív, abych si udělal vlastně jako detailní představu o tom, jaký strategie různý, hlavně po roce 2008, to bylo jako to datum, od kterého datuju tu současnost, řekněme, jaký byly prostě různý strategie té levice, proč uspěli, proč neuspěli, vesměs neuspěli, kam se kdo dostal a tudíž, co je potřeba zkusit, vypozorovat, jaký možnosti má prostě v českém prostředí a tím pak zkusit třeba navrhnout něco jako praktického, politicky praktického. No. Takže i tohle to byl asi faktor a nevím, jestli ještě něco zásadně jiného. A když se dostanete, jo, protože vlastně jste vystoupil z té bubliny a teď pořád asi jako v rámci, řekněme tomu, pražská bublina nebo liberální bublina, máte řadu přátel, kamarádů, známých. A vstoupil jste do jiný bubliny, což je malá vesnice, hospoda ve středočeský vesnici, řekněme. Jasně. Která je poměrně nicméně typická v tom, že prostě ta vesnice je dost běžná. Kde vy jako víc narážíte teďka? Že jste jako mezi těma dvěma světama, že jo? Jako jeden máte svůj, jeden teďka před sebou, nebo jo, prostě rozumím, jste jako jednou nohou v každém z nich. Jako kde probíhá větší... No takhle, ono se zase na té vesnici, jak jsem říkal, jo, ono se tam zase tolik o těch politických věcech nediskutuje, kromě o těch lokálních. A tam... Ale musel jste, jako na tom začátku, ty lidi museli nějak jako na vás prostě koukat a teď vám jako chtít do obličeje říct, hele, a co si záč, nebo jako... Že to musel být nějaký náraz, to, ne? Tyjo, to ku podivu vlastně tolik nebylo, protože my jsme tam začali jezdit ještě tak 3 měsíce asi předtím, než jsme to nakonec koupili. Co jsme to od nich kupovali, ty restituenti, tak vlastně byli jako chytrý, takže nám půjčili klíče a řekli, ať tam jezdíme a prostě si to. Tak tím jsme se do toho zamilovali definitivně, to byl od nich chytrý. A začali jsme u toho chodit taky do hospody. A tak jsme se tam jako bavili, hospoda už samozřejmě věděla, že se tam okolo toho jako motám. A tak jsme se vlastně s těma lidma bavili a pro ty lidi bylo jako vlastně dobrá zpráva, že by někdo mohl začít opravovat ten zámek, který tam chátrá. Takže tak ten první jako komunikační kanál byl vlastně téma zámek a toho, co by, jako, jak by to mohlo té vesnici vlastně pomoct, spíš než, co jsem říkal předtím v televizi, jako o zelených. Čili a tím jsme, myslím, do značné míry dlouho zůstali těma, kdo tam vlastně v té vesnici opravují ten zámek. A tím ještě dlouho zůstaneme, asi to ještě dlouho opravovat. Ale ty vlastně takový jako politický debaty přicházejí až úplně poslední dobou, že občas, nevím, za mnou občas někdo přijde a říká, hele, teď řekne ten svůj názor tak, jako aby vlastně si zjistil, co si o tom myslím já, že vlastně ty lidi to začali trochu víc sledovat, tak jsem taky už jakoby otamtáť, takže jsem jakože
ne asi pro všechny, asi nedělám iluze, že všichni jsou tam mý kámoši, to jako ne, ale s těma lidma se všema zdravíme a tak je to takový to. A jsem přece jenom už jako odtamtud, no. My tam bydlíme, my tam nedojíždíme na chalupu. Jasně. Prostě jsme tam reálně přítomní na různých věcech, já nevím, staví se majka, jsme tam, je prostě posvícení, jsme tam, tak je to takový, že... Jo, občas se opijem na plese, tak je to prostě takový, jako že jsme tam součástí vesnice jasně. Asi a zároveň je to zámek, oni nás přijali za domoradce. Jo. To. Já navážu ještě na Tomáše trošku. A jak vlastně přijali už u Zelených, že jste s nima rozešli? My jsme tady totiž měli Magdalenu Davis spolu předsedkyni strany Zelených a tam... Jako byla to dobrá debata, prostě fungovalo to dobře, řekl bych spíš, že to je takový bursíkovský křídlo, než to jakoby progresivistický, ale vlastně když jsme se na vás zeptali, nebo ptáme se, tak oni vlastně se vyhejbají trošku odpovědi na to, jako jestli jste té straně něco přines, nepřines, protože přece jenom ten výsledek, ten, když jste prohrál, byl furt třikrát lepší, než ukazují teďka preference. Jo, takže on vlastně byl špatný, ale teď je ještě horší. No jo, no co na to říct, já se právě těm Zeleným moc víc, já jsem do té strany vstupoval, když měla 2%, odcházel jsem, když měla ve volbách něco málo pod 2%, on ten rozdíl už jako není tak moc velký. Mezitím byly taky úspěchy, myslím si, že na některých jsem se i podílel, jako teď myslím prací politickou, vyhrál jsem volby na Žižkově, do magistrátu jsem jako přeskákal asi s největším rozdílem počtu preferenčních hlasů z celé republiky. Jo. Tam v těch krajských volbách je strašně těžký skákat, hlavně v těch pražských. Takže jako vlastně si myslím, že jsem nějakých, teď myslíme, volebních výsledků dosáhnul. Dosáhl jsem i celý řady nějakých věcí, na které jsem celkem hrdý, co se týče toho, jako co se politicky prosadilo. V Praze jsem prostě prosadil zřízení toho sociálního fondu na výstavbu bytů. Měli by v něm dneska být 4 miliardy a někdy, až uvidím někoho ze zastupitelstva, musím se zeptat, jestli tam ještě jsou, protože to byl vlastně docela velký projekt, měla začít fakt jako velká výstavba bytů po 10-15 letech. O tom se pořád debatuje, skvěle. Já jsem byl vlastně z toho magistrátu vypráskaný pod tématem, že brzdíme výstavbu a že vlastně je nedostatek bytů a že ceny rostou nahoru a tak dále. Teď se teda mimochodem v té koronakrizi ukázalo, že ve chvíli, kdy najednou jako nemůže být Airbnb v provozu, tak 14 000 bytů volných a já taky v Praze pronajímám byt, z toho my splácíme tu půjčku, tak, ale ne na Airbnb, ale jako dlouhodobě, tak teď zrovna ty nájemníci to ale skončili, takže jako velmi přesně podle té jedné jednotky, teda ale na Žižkově, tak jako vím, jak ty ceny šly dolů za poslední 2 roky. Ty ceny jsou, jako ty pronájmy jsou na 60%, ani ne. Vzhledem k tomu, že jsem včera byl pronajímat teď jeden... Teď to jako stagnuje to, ne, ale... Ne, ta cena... Jako oproti před 2 lety, to je moje osobní konkrétní zkušenost, nebudu říkat částky, ale to je přesně tak. Moje konkrétní zkušenost je, že jsme snížili, pronajímáme jeden byt, snížili jsme jeho cenu o 40%, nemůžeme ho pořád pronajmout. Jo? Proti ceně před rokem. Dobře, ale to se, teď bavíme se o posledních jako 2 měsících, no, jasně. No jasně, ale to nevadí. Ale kladu si otázku, kde teda byl ten problém s tím nedostatkem těch bytů? Bylo to v nedostateční regulaci Airbnb anebo v pomalý výstavbě? 100% v pomalý výstavbě. No, tak já si právě myslím, že v nedostateční regulaci Airbnb. Jako. Já jsem přesvědčený, že ten jako nedostatek, ta obnova toho bytového fondu opravdu jako na to, jaký význam má Praha a to, že atrahuje lidi, kteří sem dávají peníze, ne jako Airbnb, ale prostě si tady investičně koupí byty, protože už je to vlastně jako světová adresa, tak a člověk si vezme, a to je dlouhodobý problém, že ty největší rozvojové zóny, máte Žižkov, Bubny, Smíchov a tak dále, už jsou 10, ještě víc let vlastně, což je úplně nestandardní stav, jsou totálně vlastně zablokovaný. No dobře, ale ty stavební uzávěry teda jednak vyhlašovala ODSka. Jo, já teď neříkám, no takhle, ale kdokoliv je mohl, jako ODS tam není. A to jsme teda začali my. My jsme vlastně začali řešit ty území, za nás se otevřel Smíchov třeba, ale jako v pohodě. Jo. Jenom prostě vlastně se mi zdálo tehdy, že média komunikujou jenom tenhle ten jeden, ano, Zelený blokujou to, přitom to ani není možný. Ty změny územního plánu, který já jsem měl na starost, se projevějí v samotné výstavbě. Za
pět nebo více let. Čili to jako tím to prostě objektivně nebylo. A já bych docela rád, kdyby tohle to vlastně se jako teď je docela dobrá příležitost si tohle to konfrontovat, kdo teda tehdy vlastně kecal. Ale já myslím, že na tohle musíme počkat jako zase 2-3 roky, protože se ukáže, jestli to, co teďka zažíváme, je jako opravdu dočasná stagnace způsobená nějakou ekonomickou silou, nějakou ekonomickou krizí. S tím, že řada lidí jako zvolí úplně jiný model bydlení, budou bydlet za Prahou a tak dále, snížejí svoje nároky. To zajímavé na tom je, že teď jsme po nějakou dobu byli s menší intenzitou konfrontovaný s tím globálním trhem během té koronakrize. A k čemu to vedlo? Ke snížení cen a jako k mnohem dostupnějšímu bydlení. Jo. Čili já jako jenom říkám, že vlastně výhody otevřené ekonomiky jsou nějaký, ale má taky nevýhody. Je potřeba se prostě bavit o tom, že ten projekt Evropské unie s tím skvělým prostě čtyřsvobodovým jako programem služby, kapitál, lidi a věci je jako dobrý fundament, ale je potřeba vlastně se bavit o tom, že má zkrátka tyhle ty problémy. No. A to mě třeba přijde fascinující, protože vlastně, nemyslím to kriticky, ale myslím to v tom, že já jsem vlastně celou dobu byl kriticky k Evropské unii jako zprava. Jo, že to je pro mě nadnárodní velký moloch i k evropské měně. Ale vypadalo to celou dobu, že na té levici, samozřejmě kromě asi KSČM, je to jako totální dogma. Že se o tom nesmí vůbec, ale vůbec ani jako na vteřinu zapochybovat, že by tam snad něco bylo špatně. Protože tam asi neexistují ty kritici. Že tam neexistuje kritika z toho leva, protože vlastně je tam okamžitý argument na to vyloučení z té diskuze, nahráváš Putinovi. Jo? Nebo jo, je prostě taková, což já jsem vlastně zažíval jako jakýsi eurorealista nebo někdo, kdo to kritizuje z druhé strany, ale tam se to jako tolerovalo, protože na tom pravu vlastně to mělo nějaký ideový základ, že ty lidi chtěli malý stát a ne to, ale na tom levu to bylo, to je vlastně jako hereze, ne? Já tomu rozumím, no. Jo, máte pravdu. Jako. Máte pravdu a po slovech jako je potřeba reformovat Evropskou unii a to z těch, já už jsem teda začal zvracet potom v té závěreční fázi, protože to prostě byly vždycky jenom keci a jako cíl byl umlčet vlastně jakoukoliv v tomhletom ohledu kritiku. Problém je v tom, a ten já si myslím, že jako má určitý reálný základ pro tu levici. Pokud máte nadnárodní hráče na ekonomickém prostě poli, nadnárodní firmy, které jako velmi snadno se přeskupují, přesouvají, utíkají před zdaněním, před regulací a tak dále, tak se tomu jako objektivně snáz a přiměřenějíc čelí na nějaký nadnárodní úrovni. Abyste s nima koukali aspoň s těma McDonaldama a Shellama a abyste s nima koukali z očí do očí, protože ten stát je prostě oproti nim jako malej a slabej. Takhle to vnímala ta část levice, která si jako uvědomovala, že ale Evropská unie mnohem víc straní těm velkým firmám a že vlastně škodí těm malým, protože neumí udělat tak dobrou přesnou regulaci, aby pomáhala těm malým. A navíc jsou tam tak obrovský zástupy lobbystů těch velkých vys prostě vyjednávání o transatlantické smlouvě, kde ty seznamy nakonec tuším už někde dokonce jsou, těch lobbystů, kteří se toho účastnili za ty korporace. Tak jako ta logika byla tahle, ta zatím si myslím hodně, plus ještě u zelených se do toho přidávalo to, no podívejte se, co by udělala česká jako vláda s otázkama životního prostředí, když v Evropě jsou v tomhletom jakoby mnohem dál, tak pojďme jako vlastně to podporovat, protože vždycky sem přijede spíš jako víc podpory životního prostředí z Evropy, než je můžeme čekat od české vlády a to od jakýkoliv. Tak tahle ta úvaha, myslím, jako to. Ale najednou v té koronakrizi se trochu ukázalo, že ty státy vlastně jsou schopní se nějakým způsobem jako chovat i samostatně. Že vlastně umějí vytvořit nějaké nařízení, umějí ho třeba ale i změnit, že to netrvá zase tak úplně nekonečně dlouho. Bohužel k tomu teda potřebují ten nouzový stav, protože si vytvořili takový legislativní zábrany a takový prostě pletiva, že vlastně nejsou schopní rozhodovat tak rychle, jak by lidi v digitální éře byli zvyklí a od toho státu právě očekávají. Jo, je tam taky ta demokracie, která samozřejmě v době toho nouzového stavu trošku trpěla. To je potřeba jako na druhé straně taky vidět. Čili to volání po hodně efektivním státu má vždycky tohleto riziko, protože demokracie prostě rozhoduje pomalu, trvá.
Ale myslím si, že vlastně ten stát ukázal, a teď je to třeba znova v té debatě o té digitální dani, to si myslím, že je jako dobrá ilustrace. Furt se to odkládalo, až OECD rozhodne a Evropská unie musí společně, ne. Některé ty státy to nakonec jako přijali a doufám, že se na tom jako shodují i s pravicovými komentátory, že prostě, když tady ten podnik, ta obrovská firma, Facebook, Google, Amazon a tak dále, mají příjmy, no, takže musí část těch příjmů odvádět i tady. Se mnou se na to tom Matěji shodnete, protože já jsem se v tom dost angažoval a dokonce jsem si vysloužil jako nálepku lobbysty proti americkým tady dvěma gigantům. Ne, se zlou jsem se potázal, to si nemyslím, protože věci, které jsme chtěli prosadit, které se týkaly jako nejenom digitální daně, ale na evropské úrovni i větší ochrany autorských práv, se podaří prosadil, ale Tomáš s tím nesouhlasí. Aha, a proč? Já mám takový, jako libertariánský background, takže já jsem jako v určitý regulaci hodně ostražitej, jo. A, ale jsou to ale miliardový příjmy. Dobře, já prostě si ale myslím, že když někdo vymyslí dobrý business model, tak má mít jako schopnost mít miliardový příjmy. Ale dobře, oni nedaně ani v té domovské zemi. Jako, jo. Problém je, když na regulovaném trhu funguje neregulovaný monopol. Souhlas, že vzniká podle mě velký problém a debata byla strašně zajímavá, byla na srovnání Seznam, no, jasný, jako vlastně no, lokální jasný, česká no. firma a teď bylo to zdanění, já nevím, kolik to bylo, jako bylo to stovky milionů. 200 milionů korun. Přišla, myslím, dokonce, no. A proti tomu Google s úžasnou Tatianou Lemoin, která obchází všechny konference a říká, jak to skvěle funguje, který měl asi tak jako desetinový daně, jo, platil v České republice. V podstatě žádný, no, ale v podstatě téměř, při vyšších tržbách, než má Seznam. Ne, když se jako přece platí v zásadě to pravidlo, kde se podniká, tam se musí dodržovat pravidla, který tam platí. Tohle se uplatňovalo i třeba určitě migrantům. Přijdou sem, dobrý nebo špatný, podle toho, kdo jasně. na to má jaký názor, ale musí dodržovat zákony, které platí tady. Ale internetové platformy na to namítají, že jsou internetové platformy a neplatí pro ně žádná regulace. Jo. A ta právě proto musí vzniknout ta nová. Že jsou nad zákonem. Ano, a to byla přesně tak. A na to je právě, na to byla právě ta odpověď. Jsou-li oni nad státem vlastně, tak je potřeba postavit něco, co s nima umí mluvit prostě přímo. A to měla být Evropská unie. Blbý je, že prostě výsledek je velmi často spíš ten, že nakonec ta unie podlehne tomu přesně tak. No. Tady já stojím s Matějem na jednom břehu a Tomáš na druhém. Výborně. Já myslím, že částečně souhlasíme. Ale ne, máme spoustu času. A mně vlastně mi přijde paradoxní, celkem zajímavý posun jako pravo versus levo, kdy já vidím u levice vlastně, říkej mi takový ty progresivní liberální levice, fascinaci jako těma miliardářema. Jo? Ať už je to George Soros, nebo Mark Zuckerberg, nebo jako, že od nich najednou spousta lidí očekává, že budou ty nositelé jako ultimátního dobra, ať už je to třeba cenzura na sociálních sítích, že prostě se vyřadí ty nesprávný, ošklivý, zlý názory a tak dále. A naopak pravice se posouvá k tomu, že už jako nepokrytě vlastně se snaží dávat těm státům a využívat, jo, ten Trump řekne, no tak prostě rozbijem ten monopol Facebooku, těch jako tech korporací, že vlastně najednou ta levice se zálibně jako upírá zrak vlastně k těm strašně progresivním, úžasným miliardářům, který posunou ten svět dál z toho Silicon Valley, což byla vždycky znak levice, že vlastně měla tu prvoplánovou skepsi vůči někomu, kdo má ten kapitál. A dneska pravice a její hlavní představitelé politický vlastně vyloženě operují se státníma regulacema a zásahama na rozbíjení moci Pane Jono, kdyby to takhle bylo, no, já zatím jako takhle, nemám tak přesný vhled do jako americké legislativy tohohle z toho a tyhle tý administrativy, ale no jako ty republikáni už dost jako připomeňme si, že tam sedí prostě vesměs zástupci korporací v té vládě, jo. Ne, tam nemusí chodit lobbysti, tam přímo sedějí v té vládě, jo, ta je složená z nich. Tak daleko jsme došli skoro jenom my tady u nás. Tak to je pravda.
Jako, a na druhé straně pak jsou miliardáři, kteří nevonějí zase, že jo? Jako Babiš a prostě další samozřejmě, tak ono je to asi trochu selektivní, je tam pořád ta fascinace tou ideou pokroku, kterou jako tu si levice hájí jako takovou poslední výspu, skoro jak kdyby stavěla proti svobodě, kterou hájí pravice, nebo nevím, taková jako, možná je to falešná dichotomie, ale ten pokrok si vlastně snaží furt udržet. Já si z toho ekologického hnutí ale přece jenom ještě pamatuju a odnáším trochu. My jsme vždycky měli takovou, nebo část z nás jsme měli takovou vlastně jakou skepsi vůči tomu technologickému pokroku svým způsobem. Takovou jako, taková polemika s technologickým pokrokem, který by snad měl všechno jednou vyřešit, protože nic takového strašně jako nenastává vůbec. Jo? Že s každým tím novým přístrojem, který je sice třeba šetrnější o něco na spotřebu, ale zase má větší náklady na výrobu. A protože je to celý nastavený ten systém tak, že ty věci vydrží jenom tolik, kolik je ta záruční doba, tak jo, typický elektroauta třeba. Jo? Ano, tak je to samozřejmě o něco ekologičtější pohon v tom smyslu, že nemá tolik emisí, když ano, ale výroba a taky se ta elektřina někde musí vyrábět, že jo, čili má to jako zase celou řadu představa, že se teď promění celý vozový park západního světa na elektromobily, no to je samozřejmě sen všech elektromobilek, jo, ale jinak to není sen přírody úplně, jo. Čili jako myslím si, že já třeba tohle to mám v sobě hodně silně vlastně a nevím, ježišmarja, já jsem u sebe nikdy nepozoroval nic konzervativního, kromě vztahu ke krajině možná, ale možná, že tahle ta věc, že já nevěřím každému novému přístroji to, že spasí svět, tak to možná je takový jako asi a proto taky mě to možná táhlo i do toho historického baráku, jo. Že já vlastně tu techniku úplně nevyhledávám, no. Ale neříkám, že to je nějaké řešení, to je moje privátní stanovisko prostě. A jak se vlastně v tomhle pohledu, když jste už načal ty elektromobily a ale nejsem jako expert auta, ne, jo. Stranu zelený. Jak vlastně vnímáte tady ten New Deal, Green Deal evropský, takovou tu snahu za každou cenu tu ekonomiku otočit, jako nemáte pocit, nebo já ho aspoň mám, že vlastně strana zelených už není dneska nic jiného, než jenom vlastně propagace podobných myšlenek. Na druhou stranu, a teď ono to zní jako trošku, zase narážím na to, co říkal Tomáš. Jo. My když o tom píšem, tak my říkáme, ale bacha, tohle jako není něco jako extra zeleného, to je prostě vlastně zase biznis, který má taky svoje náklady, má svoje náklady na životní prostředí a není to nějaká jako kouzelná hůlka, kterou se tady máme na vyřešit. To stojí to spoustu peněz. Jak vy vlastně se na tuhle tu překotnou změnu? Protože na co narážím? Logicky, když chceme změnit životní prostředí, méně ho zatěžovat, musíme se omezit. To znamená, musíme omezit hospodářskou činnost, svoji činnost a tak dále. Pro mě, takhle to vnímám já. Jo? Kdybychom chtěli opravdu dosáhnout těch cílů. Což tady se tak jako úplně neukazuje. Tady se říká, my můžeme růst furt pořád stejně rychle, dokonce rychlejš a přesto dokážeme udělat tu změnu. Já jsem tomu říkal jako zelený konzumerismus už v době, kdy jsme byli ve vládě. Teda, jo. Je to, trochu je to, myslím si, důsledkem to, co popisujete, té kooptace tím liberálním prostředím, do kterého to zelený jako vstoupilo ve snaze prosadit aspoň něco. A ten důraz toho liberálního prostředí vždycky byl, zapomeňte na regulace, musíme se bavit o jako inovacích, investicích, moderních technologiích a jako o těchto těch progresivních probiznisových opatřeních. A ty jsme schopní s váma prosazovat tak, aby byly jako v souladu s životním prostředím. Čili to zelené uvažování začalo vlastně přemýšlet tímhle směrem. Výsledkem toho je mimo jiné ten Green New Deal, který má teď na stole Evropská komise a budeme mít brzo tady taky na projednávání. Já si o tom trochu myslím to, co říkáte vy. Já to jako, musím říct, že jsem v tom trošku rozpolcený, teda, když se mám přiznat, protože je mi zřejmý, že vlastně forma a rozsah znečištění, který se odehrává, když bude pokračovat dál, tak má prostě dopady, má jako velký dopady a těch firem, který ale znečišťují, je velmi malý množství. A já si třeba myslím, že smysluplnější než někomu financovat jeho vlastní biznis a jeho technologickou inovaci, jeho nějakou jako nákup nových strojů, když to úplně zjednoduším,
aby se teda ze spalovacích motorů stali najednou elektromobily, tak je prostě lepší získat ty prostředky toho, že se jako zdanějí ty externality. Já si prostě pořád po staru asi trochu myslím, že je potřeba vypočítat u těch začít u těch nejškodlivějších prostě provozů a u těch spočítat, jaký teda vedlejší náklady to jsou. Jaký jsou náklady na tu kamionovou přepravu mezi těma věcma, protože tady se vyrobí na jednom místě, převeze na druhý, tam se zabalí, převeze na třetí a to je po Evropě, aspoň v horším případě po celém světě. Čili ten výrobek jako obletí všechny kontinenty, to není možný. To je prostě mimo jiné, protože ten letecký benzín není zdaněný. To jsou věci, které jsou podle mě dost evidentní a jsou i jako vysvětlitelné. Jsou to evidentní nespravedlnosti, jsou to vylobované výjimky pro některé odvětví. A ty si myslím, že je potřeba nejdřív vlastně zalátat a z toho vznikne docela velký příjem potenciálně. A pak je otázka, jakým způsobem takovýhle příjem jakoby eventuálně rozdělovat. Evidentně žluté vesty dali jako ve Francii jasně najevo, že s zvyšováním prostě daní z pohonných hmot to teda rozhodně nebude, protože po té, co se jim seškrtali za Širakových a předchozích vlád jako veřejná doprava v regionech, my máme teda výbornou furt veřejnou dopravu. Na začátku jsem mluvil, že k nám nejezdí dostatečně často autobus, jsem v tomto ohledu zříčkán, jako. No, jezdí do té malinký vesničky, prostě třikrát za den přijede. No. Takže se tam proti tomu jasně zbouřili a to pro mě bylo třeba velký poučení v tom. No tak nemůžeme prosazovat ochranu životního prostředí automaticky bez ohledu na to, co si o tom sakra budou myslet ty lidi. Teď s kým bychom to chtěli prosazovat? Tak to nakonec budeme prosazovat s těma korporacema. No ale tím pádem nedosáhneme na jako omezení znečištění těch největších. Ne, oni si tam vylobujou, že jim zaplatíme ty inovace. To přece nejde. Z čeho se to bude platit? No, ale to byl třeba zajímavý paradox, na který jsme narazili právě v tom podcastu s Magdalenou Davis, kde jsme se bavili a řekli jsme jí, asi obě ty strany, my i ona, jako vnímáme životní prostředí jako hodnotu. Jo? A mně přijde fascinující, že ta levice upíná ten svůj zrak k té Evropě, když spoustu věcí, které bavili jsme se o suchu, o tom velkostatkaření, o těch řepkových polích. A že vlastně spousta věcí, které dneska decimujou to naše český lokální životní prostředí v různých těch, jsou jako přímým důsledkem toho nadnárodního jako přerozdělování a regulace. Jo? Že jestli není společná plocha pro lidi, kterým jako záleží na životním prostředí, spíš začínat ze zdola a jako, až bych řekl, s podezřením se koukat na to, že někdo přijde a řekne, ty biopaliva naprosto úžasný a zachrání to svět. A jsme tady od 15 let dál a jako máme tady jednoho velko... Způsobili jsme hladomor ve třetím světě s biopalivama. No, máme tady jednoho velko statkáře, který začal ovládat tu zemi a máme všude a jako řeku. Já s váma dost souhlasím, ale co ta pravice vlastně reálně nabízí? Je proti většímu státu, čili vlastně nechce, aby stát jako dělal velký investice a stavěl vlastně velký díla. Je proti dotačním systémům, protože nechce, aby se zvýhodňovalo nějaký podnikání na úkor nějakého jiného. Je vlastně proti teda tomu, aby se to celkově dělalo dohromady v rámci Evropy, že si to máme udělat tady a nechat to úplně jenom na. Takže co se jako v čem spočívá ta ochrana životního prostředí ze strany té pravice? Abych to jednou rád slyšel, protože vlastně nevím, co to je. Já taky ne, já jsem novinář. Ne, jste, na začátku jste řekl, že jste politik, jo, ale čili je to vás, jo. Mě jenom jako spíš ten dotaz směřuje k tomu, jestli když se bavíme o těch eurostrukturách a o těch velkých věcech, které mají dopad na to životní prostředí, já říkám, že se ukazuje dost často i negativní, tak jestli tohle taky není jako na revizi, jestli možná není přece jenom lepší, aby si tohle řešila ta česká vláda a měla možnost, já teď nebudu mluvit, jestli pravicové nebo levicové, ale podpořit menší farmy, lokální farmáře, jako s ohledem na životní prostředí v rámci naší země a ne úplně podlehat libovolnému programu. A já řeknu, s čem to spočívá ta pravice. Teda naše pravice, která nemá žádnou stranu politickou. Jasně. To založíme jednou. Máte médium pro začátek, to jste na tom líp než já. Až insider stranu. Ale nejdřív musíme ten zámek.
Jo. A potom... A co s ním? No ne, nejdřív mít jako zámek, tam jo, jako jít mimo Prahu, tvořit zásadní dílo a pak teprve se vrátit. Ne, ale ta... Já když mluvím s pravicovým politikem, tak mu říkám, kladeš málo důraz na životní prostředí. Málo. A je to konzervativní hodnota. Může to být tak chápaný rozhodně. No. Může to být číslo jedna. Já říkám, ty máš jako postupovat selským rozumem. Adaptace, ne revoluce. Jo? Prostě máš se adaptovat na prostředí. Máš pěstovat potraviny, nikoli v palivo. Jo? Prostě my pěstujeme palivo. Nemáš se snažit změnit něco, co změnit nemůžeš. Jo? Já mám často pocit, že jakoby ten současný evropský směr mění něco, co měnit ve výsledku nemusí. Může to dokázat, ale nemusí to dokázat, tudíž je klidně možný, že stejně jako u těch biopaliv za 5 let přijdeme a řekneme si, což jsem přesvědčený o tom, že přijdeme a řekneme, hele kluci, vlastně ona ta větrná a solární energie, ono to jako způsobuje nějaký nestability a nemusí to úplně dokonale fungovat. Musí tam být ještě něco, ať už je to, co je to. No? Nemusí to být uhlí. O tom se shodne, nemusí to být uhlí. A prostě postupuje selským rozumem, kdy mění věci, které měnit může. Nemění věci, které měnit nemůže a neklade si jako nesmyslný cíle. Prostě podle mě pravicový člověk nemůže plánovat na 50 let dopředu, protože ví, že to je nesmysl. Jo? Protože máme pařížskou dohodu, která jako běží a kdo ji plní ve výsledku. Jo? A až proběhne teďka, tak si všichni řekneme, jo, tak tenhle ten cíl na ten rok 2020 skoro nikdo nesplnil, ale jsme na dobré cestě. Jo, je to furt dokola. No tak on ten Green New Deal jako jde tímhletím směrem, to má no, být. No, jde jako, tímhletím směrem, přesně tak. Přesně implementace tak. Té pařížské dohody no, ale v rámci EU. Jako jde carbon neutral economy v roce 2050. Nesmysl. Jo? Prostě je ten cíl je nesmyslný. Za mě. A já bych takový cíl vůbec nenásledoval. Já bych řekl, máme tady problém. A pojďme ho udělat tady, máme 10 bodů a ty pojďme realizovat. Bez ohledu na to, jestli jako cílíme na neutrální ekonomiku nebo ne. Skončí to špatně, skončí to, já vždycky říkám, skončí to rozčarováním, jako to skončilo u biopaliv. Ve chvíli, kdy to skončí rozčarováním, dosáhneme pravýho opaku, že lidi se otočí proti té změně, která je ve výsledku právná, správná, proti té ochraně, proti změně zemědělství, proti změně... průmyslu a podobně, která je pozitivní, ale může to skončit tím, že lidi, protože jsme dali moc ambiciozní cíle, se otočí proti. Jasně, no. Tak uvidíme. Oni zase ty atmosférické věci a ty věci, co se týkají prostě misí, jsou jako, oni jsou globální. Jo. No to jako, zatímco ten pohyb těch služeb a těch věcí, tak je přece jenom ještě trošku vázaný na povrch zemský, takže tam se prostě dá říct, že takhle a nejinak a dá se to prostě jakoby ovlivnit, ale ty emise to vám proudí úplně kdekoliv. Čili tam jako nějaká mezinárodní kooperace na tom, jak vlastně tyhle ty otázky řešit, jak to krotit. A tam já třeba velkou úlohu té Evropy vlastně vidím v tom, že tam má tu sílu toho trhu. Tam najednou nemůže vlastně říct to, co se říká na úrovni těch národních států. No, když my tady uděláme moc ostrou tu regulaci na nějaký velký biznis, nevím, třeba ArcelorMittal, tak oni se seberou a půjdou pryč. Ale z té Evropy si nemůže nikdo dovolit odejít. To znamená, ta výhoda toho velkého trhu, tak jak já ji vnímám hlavně, tak má být k tomu, aby opravdu tlačila na ty velký hráče a aby ty podmínky se pokoušela vlastně narovnávat. A nejsem si jistý, jestli musí jít ještě o moc dál a vymýšlet pozitivní programy. Já ji vnímám hlavně jako nadnárodního regulátora velkého biznesu a všechno to ostatní je přidaná hodnota, která není občas hodnotou, protože se právě jako zvrátí ve svůj opak tak, jak jste to popisovat. S tím já vlastně docela se jako umím istotožnit. No. Navíc je tam fakt demokratický deficit. To jako je prostě věc, která to ta levice taky se vlastně no, trošku bojí říkat. No nebojí, to jako vyloženě popírá. Jo, to já mám pocit, že to je no totální jo, no. Dogma. Je to neřešitelný. Prostě. Je to neřešitelný, protože ten design toho produktu nebo toho té instituce no. Je jako je velký trh. To je její hlavní design. No, tak já to vidím jako velkou byrokracii. No je to jo. Velký trh, který se nedá řídit demokraticky. Který se nedá moc řídit demokraticky. Prostě máte, aby byl efektivní. A když se podíváte na výsledky podle toho, jak velkýho jdete detailu asi. Na účasti voleb do Evropského parlamentu, no.
Jasný, jo. Jdete, půjdete tady i tady, v pražské bublině ve Vysočanech, půjdete 5 minut po ulici a zeptáte se 10 lidí na to, kdo je šéfem Evropské komise, kdo je eurokomisařem pro cokoliv, nebo co dělá Evropské problémy, nikdo to nebude vědět. Nikdo. Jo. Na to, v Osečanech nebo někde to... Samozřejmě. Ale na čemž já nevidím nic jako špatně, protože logicky ty lidi chtějí vidět svoje politiky, kdo řídí jejich vesnici, kdo řídí město, kdo řídí tu zemi. Jo. Ale prostě zatímco trh funguje asi líp, čím je větší, protože prostě mu to zvyšuje odbytiště, spotřebitele, konzumenty, všechny náklady klesají a tak dále, tak ta demokracie funguje prostě naopak. Hmm. Čím menší je to územíčko, na té vesnici každý ví, co starosta slíbil a jestli to dělá nebo ne. Ani nemusí být napsaný program. Hmm. Ani nejsou v žádný straně ty zastupitelé tam, že jo. Čili jako, a to vlastně, neříkám teď, že naše vesnice je ukázkovým příkladem demokracie, ale vlastně je to trošku takhle, no. Takže ta Evropa mi přijde, že je taková snaha najít někde na půl cesty toho globálního a nadstátního, ale jak říkám, já ty jako problémy vidím a vlastně si myslím, že ten stát se, ten v uvozovkách národní stát, ale není důležitý, že je definovaný národně, je důležitý, že je definovaný legislativně. Jo. To znamená, na svém území může na základě výsledků voleb říct, že něco bude takhle anebo takhle na základě zákona. To já si myslím, že je potřeba začít znova využívat a nebát se toho, že někdo, no dobře, tak ten Google uteče. Ježíšmarja. Hmm. Tak jako Seznam si nic jiného nepřeje, myslím. Já doufám, že mě tam zítra pozvou. Ale přijde mi to strašně nefér tohleto. V čím zájmu tohleto vlastně, nad čím ta vláda pochybuje? Jak to, že to snižujou ze 7% na 5%? Tak jako... protože pan premiér dostal dopis od Donalda Trumpa a Donald Trump mu řekl, že když to podepíše, nebo když ten zákon stoupí v platnost, tak omezí český investory. A těch je tam docela dost. A někteří jsou i podporovatelé jeho strany. Jasně, no. No to je právě to. Tady je jako exkluzivní přístup lobbystů, tak to vidíme teď jako dokonce před oponou, ne za oponou jako obvykle. Teď to tady vlastně defiluje a ten lobbying probíhá v přímém přenosu a to je přece právě nepřijatelný. Jako pokud vláda dospěla k závěru, tady je korporátní daň co 19%, tak jak je možný, že tyhle ty firmy budou mít už jenom, že budou mít 7? Jak je to možný? No tak to ať mají to nejnižší daně všichni teda, jako jo, to, jo. Ale... Pojďme prosadit 7 pro všechny. 7 pro všechny. Ještě teda jedna věc, která mě hodně zajímá a vlastně jsme se jí tak jako dotýkáme. Můj zase pohled zprava. Pravice, já nechci říct myšlenkově umírá, ale jako nemá úplně takovej drive nový osobnosti, nový radikální programový vize. My, když zprava koukáme nalevo, ať už jste to vy, případně řada dalších lidí, tak tam evidentně dochází k nějakému kvasu. Něco se děje, vznikají nové strany, nastávají na názorové posuny, trošku se vystřou ty vztahy, probíhají hádky. Co se vlastně děje nalevo? No, já myslím, že probíhá debata nad tím, proč je levice neúspěšná, když ve skutečnosti jako standard života lidí minimálně stagnuje a spíš částečně klesá. Jak je to možné? Jak to, že vlastně lidi, kteří by z logiky věci levici měli volit, protože bude mít tendenci se jim snažit pomoct, tak proč vlastně se to neděje a proč naopak tradiční levicový elektorát. A to nejsou jenom klasický dělníci prostě za pásem, ale je to strašná spousta těch polozaměstnaneckých profesí, těch švart systémů, těch lidí, kteří vlastně podnikají na sebe, ale ve skutečnosti jsou placený jako jedním, není to zaměstnavatel, ale typicky prostě v těch roznáškových službách typu Amazon nebo typu prostě tady DHL nebo ty který teď ještě měli vlastně obrovský nárůst během toho korona, během tý koronáče, že jo. Čili tyhle ty myslím si, o levici vůbec neuvažujou dneska. Nebo strašná spousta těch lidí o levici dneska se vůbec nezajímá. Ta, jako částí levice si tohleto uvědomuje, mi přijde, ale neumí se vymanit z toho prostředí, ve kterým je velmi pevně svázaná. Ono je to vlastně jako fajn, když se s tou
široce akceptovanou liberální pravicí, nevím, s Respektem, s Hospodářkama, s těma novinama. Jenom abych si to ujasnil, Respekt je pravice, jo? No pro mě jo, ekonomicky tak, rozhodně. Tak to jsme, kde jsme my? Ekonomicky je prostě Respekt, jo. Je Respekt jako čím volnější trh, tím lépe. To teda vůbec takhle nevnímám. Mm. Ale to je zajímavý teda. Mm. To jste asi první člověk, který nám tohle říká. Vidíte. No jako tak... V naší bublině je to jako levicová deviace. Fakt, jo. Mm. Je takhle. Tak to je... Ne, to je ale vnímaný jako kavárenský. Časopis těch pražských liberálů. Jako. Ale levicových. Z našeho pohledu teda. Ale dobře. levicových kolaborantů s liberály. Jo, tak to je. Protože já narážím na tu vaši esej, kde je vlastně to takhle pojmenovaný, že to je kolaborace levice s liberály. Něco, co se stalo v čase... Ve smyslu, co je jakoby negativním vyjádření s tím, že já tomu vlastně rozumím tak, že pro vás ten Respekt jako nebojuje proti kapitálu. Tak, tečka. V podstatě. Jo, Respekt je smířený s tím, že aspoň co já si myslím, tak Respekt je prostě, a pravicoví liberálové taky, Topka, třeba STAN, jsou strany, které jsou smířený s tím, že tyhle ty nesouměřitelné nerovnosti v té společnosti jsou prostě výsledkem toho, že žijeme v jakési meritokracii, kde každý má prostě to, co si zasloužil, kolik pracoval a tak dále. A důležitý je, aby se u toho v politice nekradlo. Jako, to je vlastně gro programu těch stran, já tam nic moc dalšího nevidím. No a tohle to reprezentuje vlastně Respekt a pak to má takovou nadstavbu a ta se týká těch lidských práv a tý identitární politiky a tím se to celý prodává. Hmm. Ale to nepomáhá ve skutečnosti nikomu v ničem. Jo. Co vlastně čtete? Jako, když úplně jako knihy jasně, ale tak já předpokládám, že my se občas ptáme hostů, co čtou. Jo, já musím číst ty věci, kam píšu pravidelně, čili čtu jako Salon práva, kam píšu, což je příloha čtvrteční, taková, myslím si, na docela jako zajímavý úrovni, kde mají právě prostor ty lidi z té jako liberálnější levice, ale i vlastně je tam, teď tam proto se to mimo jiné odehrálo tam z velké části ta diskuze, protože jsou tam zároveň i lidi, kteří hájejí trochu to, co říkám já. Jako, dobrý, identit bylo dost, ale hlavním tématem levice bylo od jak živa vykořisťování, čili zpátky k němu. Jako, to, že z té práce a z toho pracovního dne vám musí zůstat větší koláč, než který vám zůstává teď. Takhle jednoduchý. A tak tahle ta debata se odehrála mimo jiné právě tam. Tak čili to, jako, to samozřejmě sleduju, pak sleduju Deník Referendum, ve kterém jsem chvilku pracoval. A dvojku se přiznám, že moc nesleduju. Tam je na mě taková hodně jako vlastně experimentální v těch jinakostech. A vlastně nevím, co by mi to úplně jako přesně dalo, ale občas si taky přečtu. Některé zahraniční věci tam mají vlastně docela zajímavý. No, pak trochu čtu Deník, protože tam píšu, ne Deník N, ale takový ten Deník regionální, protože tam píšu komentáře nějakou dobu teďkonc a pak čtu nějaký zahraniční taky a tvar jako to je taková, tam píšu o zahraniční četbě, kterou čtu, tak to je literární časopis, tak vlastně tam zprostředkovávám jako vlastně ty věci, které čtu o té levici zahraniční. No. A vidíte dneska na tom spektru politickým někoho, nějakou osobnost, u které byste řekl, tohle je, ne, že se s ním stotožňujete, ale jako to je člověk levicový v tom vašem vidění, ty klasické levici v Česku, který jako se tomu nejvíc blíží? Má zároveň nějakou moc něco změnit, vyjednat? Jo, takhle. Tak to se... Ne, tak kdo ví, tak bez toho. Takže sociální demokracie škrtáme, komunisty škrtáme, strany škrtáme a teď... Někoho, tak mimo třeba strany. Přiznám se, že moc vlastně ne. Myslím si, že to pole bude potřeba vybudovat celý znovu a že... Určitě vidím jako lidi, kteří mají potenciál vlastně se na tom nějak podílet, se to nějak umějí takhle myslet, umějí vlastně to, co se odehrává ve mně. A čím už nechci dlouho příliš tady posluchače obtěžovat, protože taky mi začít dát na nervy, tak si myslím, že jsou k tomu jako vnímavější lidi a méně vnímaví lidi. No. A jako v té intelektuální vrstvě, teda kdo je to? Jakoby, jo?
Tak tu debatu v tom salonu asi jste nějak sledovali. Jo, no, tak prostě na té druhé straně, řekněme, té polemiky mezi tou liberální a tou, teď jak to přesně říct, já moc nejsem příznivcem toho slovního spojení konzervativní socialismus, který já se necítím být moc konzervativní. Fakt jsem konzervativní ve vztahu ke krajině a vůči technologii asi mám taky výhrady, ale jinak jsem vlastně v tomhletom nezařazený, bych řekl skoro. Ale mám těžký odpor proti těm liberálním prostředím, protože v těch jsem si fakt zažil prostě hodně. A ta linie běží tímhle s tím, ono to nejsou jenom ty identitární jako politiky, ale já jsem si na rozdíl možná od celý řady kněme, publicistů, třeba i v referendu, nebo v té A2, nebo i v Respektu rozhodně, já jsem si jako reálně prošel volbama. Nám říkali, když jsem já byl vyšlej z Gimplu, jestli chceš dělat nějakou politiku, musíš uspět ve volbách. Tak jo, tak já jsem šel do politické strany, vlastně jsem uspěl, nakonec jsem v nich i vyhrál. A pak jsem vždycky narazil na to, že vlastně nemůžete něčím, můžete udělat drobné věci úplný, ale jako velkou změnu, ani když vyhrajete volby, mě teda konkrétně ještě obešli jako vítěze voleb, dohodli se za našima zády, takže jsme pak stejně seděli v opozici, ale na tom magistrátu jsem, řekněme, aspoň ten 3/4 rok, než mě vymetli, tak jsem jako se dostal do, jak říkám v tom textu, reálného kontaktu s nepřítelem. To znamená, ano, v mých očích developer v hlavním městě byl vlastně reprezentantem té ekonomické moci, která do něj patří. Je tam jako nějaký aktér, který dělá pro to město lecos, mimo jiné staví byty rychlejc než to město samotný, ale zároveň se podílí na těžkých jako deficitech toho rozpočtu městského, protože musíte jít a stavět mu tam pak silnici a tramvaj a provozovat tam busy, když se to postaví daleko na okraji. Školy, školky, kulturní střediska a tak dále. Čili a tohle to jsou všechno věci, které, když já jsem tam přišel, tak hradilo to město. Já jsem řekl, podívejte, to jsou vlastně externality té výstavby developerský a my jako město se teď začneme chovat trošku chytřejc a budeme to vlastně od těch developerů chtít, aby se na tom podíleli. No a tohle bylo vlastně, tohle byla moje hlavní agenda, řekněme, na úrovni toho města. Čili docela reálný střet s tím jako ekonomickým silným hráčem. No, tak vydržel 3/4 roku, hlavně protože se za mě prostě ty koaliční partneři, jako smetli mě ty politici, ne ty developeři, samozřejmě. Protože bylo snažší pro ně se jako přiklonit vlastně na stranu toho výkladu, že tahle politika vlastně brzdila tu výstavbu. To není pravda, samozřejmě. Jo. Akorát zvyšovala, ano, zmenšovala zisky, marže, jako zmenšovala marže těch developerů, to určitě jo. No, v těch perspektivě byla zavedena. Jak se díváte na tu současnou koalici Pirátů, Prahy sobě a Spojených? Ale neregistruju, že by řešila něco podstatného. Ona úplně rezignovala na tohle, o čem já mluvím. Hmm. Ona prostě si řekla, územní rozvoj, hele, přitom to je nejdůležitější agenda, kterou to město má, to je agenda, která vám ovlivňuje dopravu na stole dopředu, kde si pustíte prostě jak velkou výstavbu a na co se přitom myslí, jestli prostě a tak dále, jaký průmysl, to vyžaduje fakt jako velký znalosti, proto je na to prostě barák s 250 odborníkama. Ale hele, já nevím, myslím si, že dělají diskuze o tom, kde budou lavičky a to, což je prostě to je greenwashing totální. Hmm. Nerozvoj, no. Rozvoj probíhá, ale to město jo. Podle mě ho skoro nevolí mě. Živelný, no. Je živelný, no. Já i teda na ten evropský problém mám jako hodně jiný. Na evropský. Na ten jako rozvoj toho města na ten problém těch developerů. Jasný. Já si myslím, že ten míč je mezi tím developerem a tou veřejnou správou, která dost často jako naprosto nesmyslně limituje kapacitně ty budovy a tak dále. Jo. Což to je zase jiná věc. Což je jako jiná diskuse. To já nespochybnuju úplně. Která strašně tomu developeru jako věc nemožňuje investovat do čehokoliv dalšího. Jo. Protože dost často tam ta vůle je, ale to bychom se dostali jako úplně jinam. To byl příklad střetu s tím prostředím, kde jsem najednou vlastně viděl limity té spolupráce s tím liberálním prostředím a vlastně říkal jsem to hlavně celý kvůli tomu, že jsem vlastně tou zkušeností si jakoby reálně nějakou aspoň prošel, na rozdíl od spousty lidí, kteří jsou prostě novinovými jako no, pisateli. K tomu já bych si měl jako otázku, jestli si zpětně nevyhodnocujete, že vlastně byla chyba do toho všeho vlítnout jako ve vašem věku. Hmm. Jo, protože můj postoj i to, co já jsem dostal od svých rodičů, vždycky bylo, byť já jsem byl členem politické strany a tak dále. A jaký jsi si můžu dělat? Odesky. Jasně. Ale a už nejsem, a taky mě to dost jako osvobodilo myšlenkově, aha. Ale já jsem celou dobu si říkal, pokud
bych měl někdy uvažovat o vstupu do politiky, tak to bude, až mě bude třeba 40 nebo víc. Budu mít za sebou nějakou životní zkušenost, až vybuduju firmu, budu mít rodinu, jako půjdu nějakým koloběhem, ve kterém, a budu, do toho si budu psát články a budu, jako nebudu se bránit vyjadřovat názor, ale to, abych šel reálně pak o tom přesvědčovat a to, tak považuji za strašně důležitý, jako si nabít držku na spoustě věcí v tom životě. Jo? A že dneska u spousty lidí vidím takovou tu, že ta politika jako jo, tak vystudu vysokou a jdu měnit svět. Jo? Jestli se i zpětně jako tohle nevidíte... Nad tím jsem ještě nepřemýšlel, asi mi to už podílo dost, ale na druhou stranu jsem taky jsem nadělal prostě různý, řekněme si, seky vyhraněnýma pozicema k něčemu, k čemu dneska už bych asi se na ně tvářil trochu jinak. Ale na druhou stranu zase mám jako na svůj věk teďkon docela velký penzum zkušeností. Vlastně teď mě honem nenapadá nikdo mýho věku, který by si jako vlastně prošel tolika věcma v té politice. A musím říct, že zase na druhou stranu, já jsem jako odtamtud odešel, ano, sice po prohraných volbách, ale rozhodně teda bez žádného jako korupčního průseru nebo jako nějakého fatálního selhání. Jo? Čili v tomhle ohledu si myslím, že mám svým způsobem jako možnost se v nějaký okamžik do politiky zase vrátit, ale rozhodně si teďko ponechám právě tu svobodu toho myšlení a pak se uvidí. No. A to, čili máme teďka ten váš, nechci říkat, vynucený exil, vnímat jako jakousi... No, to forma exilu. Jako, tak říkejme exil, jako jakousi pauzu... Napoleon před návratem z ostrova. Ale ne. Ježíš, už vidím ty titulky. Ne, ale je evidentní, že to, o čem se celou dobu bavíme, tak je trošku uspořádání si myšlenek, jako promlouvání do toho veřejného sektoru, do těch veřejných věcí a formování něčeho nového. Ať už je to cokoliv, jo? Ale je tam evidentní... Já chci teď poslouchat, číst, sám o tom přemýšlet, psát a tím si to formulovat a u toho uvidím, jestli to, co vlastně bych já chtěl a pro co si myslím, že tu jako vlastně je nějaký prostor, ale nevím, jestli já budu schopen být jeho reprezentantem, protože prostě nemám dělnický původ ani přítomnost. Jo, tak, ani budoucnost. Ani, no tak to no, se nikdy tak neví, jo. Nezapomeňte, že ten zámek splácíme, jo, a jsme tak jako asi v první 160. Tak kdo ví, ale nevím, jestli vlastně já vůbec budu schopen něco takovýhleho jako dělat nebo organizovat, jestli to prostě bude vlastně důvěryhodný a srozumitelný, to je jako otázka. Nad tím se zatím tolik nezamýšlím, zatím hledám, jestli vůbec je to... To najde odezvu. No, jestli najdu společný jazyk s lidma, o jejichž problémy mě jde. Jo. Protože jsou symptomem, příznakem těch velkých problémů v té společnosti. A k těm já si myslím, že jako má právo se vyjadřovat každý. A to je ta majetková, ekonomická, v důsledku jako obrovská mocenská nerovnováha, která v současném světě je. Krásná tečka. Jo, krásná tečka. Děkujeme za návštěvu. Přejeme hodně štěstí. Přejeme... No to nevím, to... Vám ty nerovnosti vyhovujou, jo? Schováme majetek a přejeme hodně štěstí. Jo, dobře. Děkujem. Tak jo, taky děkuju, nashledanou. Díky.